Za pár dní skončí natáčení nového komediálního krimiseriálu Dvojka na zabití. V hlavních rolích se představí Jakub Prachař a Sára Sandeva. Další díl Skládačky, hvězdná podzimní sezóna na Primě. Minisérie se ponese v duchu určení, že protiklady se přitahují. Osmidílný krimiseriál se začal natáčet v květnu. Diváci budou svědky vyřešení zapeklitých případů, které budou vyšetřovat bývalý elitní člen útvaru Urna a mladá ambiciózní policistka. Já hraju Karolínu Světlou, což je vlastně mladá slečna, která akorát dostudovala školu a poprvé dostala pracovní příležitost. Je maličko naivní ze začátku o tom, jak si myslí, že bude práce probíhat a kolegové a všechno. Máte něco? Všechno u obětí. Co máte vy? Na place se mi říká kapitán Kripl, jinak ta postava se jmenuje Rickle a je to takovej smutný, cynický detektiv, který nemá z ničeho radost, ale baví ho, když je v té práci, protože když je v práci, tak on trošku zapomene to, jak k ničemu je jeho vlastní život, takže on tak relaxuje v práci a ty svoje problémy si do práce nosí, což je vždycky dobře. Jiskřilo to v seriálu Dvojka na zabití mezi hlavními hvězdami Jakubem Prachařem a Sárou Sandevou. To se dozvíte na webu prima-ženy.cz. Seriál má i svůj vlastní Instagram a Facebook, kde najdete veškeré novinky. Michaela Švarcová, CNN, Prima News.